Patrik věděl, že dnes z knihovny nepůjde hned domů. Vždyť doma včera nepřečetl ani řádek. Ale bylo to vážně včera? Vzal si knihu pod paži a usadil se u stolu pod oknem. Dnes musí přečíst 1 kapitolu. Otevřel desky knihy a nalistoval první stranu. Kapitola 1. byla krátká, pouhé 2 věty. Den jest knihou s mnoha stránkami. My je buď plníme slovy, nebo čteme v knihovnách. Patrik s sebou cukl a rozhlédl se. Ta kniha snad věděla, kde zrovna je. Od stolku s knihovnicí odcházela střapatá holka s komínkem knih. Jejich pohledy se střetly, ale Patrik sklonil zrak zpět nad knihu. Kapitola 2. Byla dlouhá, dočetl ji těsně před 7 hodinou, když už se knihovna zavírala. Byl to příběh dívky a chlapce, ani přesně nevěděl, o čem to bylo. Musí začít víc číst, aby toho víc věděl a rozuměl příběhům a snad i životu v nich i mimo ně. Přišel domů a hned mezi dveřmi stál otec s jeho žákovskou knížkou. Kde jsi tak dlouho? A jak to, že ti nosí domů žákovskou nějaká holka? Jaká holka? Zajímala Patrika pouze druhá část tátovy uvítací řeči. Odpověz, kde jsi byl? Holka říkala, že ji našla mezi knihami v knihovně. To se zdal na čtení? Kdyby ses radši učil. Táta mávl rukou a nechal syna v předsíni o samotě. Ten držel v ruce žákovskou knížku. Napadlo ho ji otevřít. Přibyl mu tam zápis pro rodiče, že bude školní ples a 3 z matematiky. Ale ani jedno si nepamatoval, že by dnes proběhlo. Asi už je unavený. Z knihy už přečetl, co měl, tak může jít hned po večeři spát. Ráno si zbalil do aktovky i knihu. Snad bude čas o přestávce na přečtení pár řádků. Posnídal chléb se šunkou, toho uklidnilo. Dnes už konečně nemá na snídani palačinky. Vyučování začalo a hned v 1. hodině po něm chtěla matikářka úkol a opravu známky ze včerejška. A to měl být přírodopis. Uvědomil si, že se stalo něco jiného než včera. Přeskočil úterý. Byla středa. Polovinu učebnic měl špatně a chyběl mu úbor na tělocvik. V žákovské knížce mu přibylo pár nelichotivých známek i poznámek. Ze školy se ploužil. Na čtení knihy neměl ani pomyšlení. Z protějšího chodníku na něj mávala a volala nějaká holka. Střapatá holka. Pamatoval si ji z knihovny, ale vůbec nerozuměl tomu, kde vzala jeho jméno. Zvedl ledabyle ruku na pozdrav. Jeho známá z knihovny přišla přes cestu za ním. Tak jak jde čtení té bychle? Já už dala za ty 2 dny celého ziburu. Patrik vůbec nevěděl, o čem mluví. Ty jsi měla celý štos knih. No jo, vždyť si mi ho zhodil a já ti pak musela donést tu žákajdu. Patrikovi to konečně začalo myslet. Napůl. Aha, z ní znáš mé jméno, ale já ti nic nezhodil. Pokračoval v hledání druhé půlky myšlenek. Jak ze žákajdy? Vždyť jsme spolu seděli v té knihovně. Podívala se na něho přísně. Ty si mě nepamatuješ? Co měl Patrik říct? Že ji nezná, protože včera bylo už předevčírem? Promiň, jasně, znáš to. Blbý den ve škole a tvoje jméno mi vypadlo. Alena. Otočila se k němu naštvaně zády. Počkej, Alčo, víš, já toho mám fakt hodně a ta kniha, kterou jsem si půjčil, mi dává zabrat. Jestli chceš, můžeš jít se mnou zase do knihovny. Musím si tam vzít ještě něco od Nerudy. Dnešní úkol od češtinářky. Se nás rozhodla asi zničit. Omluvně krčil rameny, když se k němu Alena otočila zpět tváří.
Ty jsi šprt, to je jasný, hněla se. Právě že vůbec, rozesmál se taky. V knihovně byla starší knihovnice než ta předešlý den, nebo předpředešlý, a chtěla po něm legitimaci. Neměl a ani neměl na členský poplatek. To je dobrý, půjčíš si to na mě, nabídla se jeho nová kamarádka. Ta věta mu připomněla pondělní mladou knihovnici. To už jsem někde slyšel. Alena se na něho zašklebila. Na to, kolik zažíváš déjà vu, si toho hodně zapomněl. Dělal, že rozumí, co říká, ale ten pojem slyšel poprvé. Zapůjčil si tedy knihu od Jana Nerudy. Měl štěstí, zbyla poslední, balady a romance. Prolistovali. Naštěstí to byla kniha drobná, jen ty verše byly delší. Alena mu ji vzala z ruky. To je, panečku, čeština. Radost pohledět, co, pane jedničkáři? Nevěděl, jestli si ho dobírá, nebo opravdu věří, že je šprt. Však si ji teď klidně přečti. Já si tady zase přečtu jednu kapitolu z knihy. Doma už si o mě myslí, že je ze mě pomalu spisovatel. Alena se rozesmála nahlas, až se po ní rozhněvaně podívala paní knihovnice. Vždyť to říkám, šprtoun šprťák, smála se už tišeji Alena. Sedli si ke stolu, ona listovala verši. Patrik přečetl další kapitolu. Byla zase úplně jiná. Byla o vzpomínkách a o ponaučení se z minulých chyb. Také o snech, ve kterých zažijeme něco, co jsme už zažili. O déjà vu. Zvedl hlavu, aby řekl Aleně, že to trefila přesně. Tohle teď zažívá. Ale ona u stolu neseděla. Stála u pultu s komínem knih. Kdy si to stihla vše půjčit? Přiskočil k ní, aby jí pomohl. Byl trochu rychlejší a celý štos knih se sesunul na podlahu pod pult. Za ním na něho mrkala mladá knihovnice. Patrik se chtěl divit, ale neměl na to čas. Pozbíral knihy a odnesl je Aleně ke svému stolu. Nevšiml si, že je položil na svou žákovskou knížku. Dík moc, ahoj, já jsem Alena, podávala mu ruku. Patrik, tak teď mám déjà vu jako Neruda se slamníkem a starou slámou. Hele ho šprta. Oba dva se rozesmáli, každý z jiného důvodu.